Dneska se pustíme do tesláčka, jo, s to je s těma elektromobilama. Budeme <laughs> všichni říkat, že je to prýmá, že mají zahodit ty navťáky. Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího dílu pořadu Tegaj. Zdraví Honza Březina, ahoj. Ahoj, Ondra Bačina, ahoj. já se sláček. Kicom, čau. Čau, čau, čau všichni. A máme tady téma napřání. A je to konkrétně přání Tesláčka, a, který ještě neměl příležitost nám všem říct, a, že pokud nemáme doma před barákem dvě Tesly, tak jsme strašný lůzři. Ne, teď si dělám legraci. A ta motivace je úplně jiná, přátelé. Žijeme v situaci, kdy si celá republika stěžuje na to, že se nám zrostla cena paliv. Benzín, nafta, uletělo to. Všichni jste viděli titulky jako benzín za 100 korun za litr, že jo? a teď nevím, na který tý benzínce to bylo a tak. A přestože žijeme v takovéhle situaci, tak když si otevřete aspoň já tu svoji sociální bublinu a na sociálních sítích, tak najednou mám pocit, že jako bavit se o elektroautě jako alternativě je obrovský problém a existuje tady spousta neuvěřitelně vyhraněných názorů a, a za mě jako tabuizovaných témat a nebo naopak klišojídně pojatých témat. A pojďme využít toho, že tady máme odborníka a dva a skeptické fandy, bych to tak jako nazval. Já to, myslím si, že to máme s Kicomem ky, jako oba dva podobně, hmm. jo? že by se nám to vlastně strašně líbilo, jenom z nějakých praktických důvodů tam ještě jako nejsme. A, a pojďme se o tom chvilku jako otevřeně, racionálně, technicky bavit. Jste pro? Může být. Jo, Jsou paráda. Takže situace je následující, přátelé. Já jsem v zásadě taková jako konzerva, že jo. A mám tu Škodu Rapid s tím motorem, který má s vodřenýma ušima litr a, a, cukám tady s tím po Praze a, a, po skoro deseti letech jsem najezdil na nějakých 100 000 km. Což, což by vlastně jako měla být úplně jako ideální story pro elektroautomobil, protože já opravdu nepotřebuju dojezd tisíc kilometrů, o kterým se často jako bavíte a někde s nějakýma odpůrcema. A, a přesto mám pocit, že je tady jako spousta věcí, kvůli kterým to pro mě ještě jako neuzrálo a vlastně to nedává smysl. Takže to je můj výchozí bod. Ono, mimochodem, už jenom ty kilometry, je strašně vtipný. Jestli jste si všimli, že se posunují. Hmm. Takže já, když jsem vlastně začal někdy, já nevím, to už je pět let zpátky, možná se o to zabývat, tak, tak to bylo až to ujede 600 kilometrů. Tak to bylo, až to ujede 800 km, protože se, se už to ujede. <laughs> a teď už jako většina začíná říkat, až to ujede 1000. A už jsem zaslech, až to ujede 1200 kilometrů, takže o to bude zajímá. Jako jo. můj nejčastější argument, který mě vždycky jako pobaví, je, že to jako musí dojet na jich Balkánu. Protože tam jednou ročně jedeme k tomu moři. A jako dokud to jako nedojede do toho jižního Chorvatska, tak prostě je to úplně jako nepřijatelné řešení. Jo, tak to, to, to mě hodně baví. Což si ale na, myslím, kterou. že jsem na Uteslí už je dávno vyřešený nějakýma superčářděnama a myslím si, že Chorvatsko vlastně už jako vůbec není problém, že, mm -hmm. No, takhle, jenom prostě na, ta odpověď vlastně na tu otázku, tak je taková, že drtivou většinu času člověk najezdí prostě do 50 kilometrů denně, jo? ten celo, celorepublikový průměr, jestli se nepletuje nějakých 15 kilometrů vlastně přes celou flotilu vozidel. Takže vlastně to, že říkáme, že je potřeba prostě nějaký kilometry šílený, tak to je vlastně ta věděná té cesty jednou na tu dovolenou hmm. nebo dvakrát vlastně ročně, jo. Co je pravda, je jako příjemný, je, že když třeba jezdíš na služební cesty, tak a jezdíš třeba Praha, Ostrava a podobně, tak je dobrý, aby ti to dojelo vlastně třeba jako alespoň jako do toho Brna nebo, nebo prostě i třeba ček... ideálně pro někoho do té do Ostravy. Čekal jsem, a... že řekneš Humpolec. <laughs> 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 protože, protože prostě jsou lidi, já třeba mezi ně nepatřím, ale jsou lidi, kteří prostě jako chtějí třeba čtyři hodiny v autě bez zastávky jako jet, jo. takže Tyhle ty tý situaci se v podstatě už v ní jsme skoro 4 hodiny, no, 4 hodiny určitě, ale třeba 300 kilometrů mezi těma nabíjecíma vlastně vodama tak už jsou. Potom vlastně ta doba toho nabíjení tak je, už se blíží třeba jako pod 20 minut a tam já prostě opravdu jako říkám pořád dokola těm, co řeknou, že to potřebují, aby to nabíjelo za 5 minut, tak jim říkám, prosím vás, až zajedete na tu benzínku, zapněte si ty stopky a vypněte je, až budete odjíždět. Jo? Protože to, že si jako myslíme, že to je pět minut, tak to, to prostě není realita. Jo? Teď zrovna jsem byl um, s jedním fanouškem, vlastně jsme byli pro Teslu jako, je, je, takou mírně je to prostě v zárančí a když jsme se vraceli, tak on byl úplně v šoku, že, že jako jsme teprve si vlastně objednali jako kafe, ještě jsme to nestihli ani pít, a jako už mu to hlásilo, že to je jako nabitý, jo. Takže byl jako, že on říkal, maria, to my se ani nenajíme, jako, jo? A prostě opravdu je to strašně, uh, strašně tyhle ty věci jsou o tom si to jako vyzkoušet. Ale já spíš jako uh, bych, se, bych se, rád dostal k tomu, jako proč u nás je zrovna takováhle jako skepse, jo? Jako k tomu vlastně, uh, že proč je tolik vlastně tady jako lidí, který jako jsou tomu negativně nakloněný. Jo. A, za mě a, a jsme tím znak, skutečně no? tak unikátní v porovnání jako s jinýma státama, protože mám pocit, že všude jsou tak trošku nějaká jako skupinka takových těch fakt jako petrolheadů a mě to vlastně trochu překvapilo, že že on za to zmiňoval, takže my jsme letím specifičtí. Takže jsme tím specifičtí? Jsme, no. Opravdu Česká republika o. je jedna z nejvíc negativních jako zemí vůči elektromobilitě. Vem si už jenom to, že třeba Česká Škodovka která vyrábí jako skvělý auto, který je Enyaq, vlastně elektrický, to je fakt pěkný auto, jako opravdu dobře udělaný prostě za rozumný peníze, tak je má s tím obrovský úspěchy v zahraničí, jo, dokonce jako drtí vlastně svoje korporátní, jako nadřazený <laughs> <Přibuzenstvo>. <laughs> což jim asi leží trošku v žaludku, <laughs> si myslím, jako, e, protože je to hezčí, že jo, než ten Volkswagen id 4 ale v Čechách prostě to absolutně, jako, úplně mizivý prodej, jo, a, a přitom v zahraničí prostě super, jo, takže jsme opravdu na tom tak, že je tady extrémní negativita, jo, a to, co já zatím vidím, tak je několik věcí. Jedna věc je, že obecně Češi, bohužel, to máme z komunismu, neumíme se bavit o věcech, jako je TCO. Prostě A to bohužel, to není jenom v autech, to je prostě ve všem. Jo? Já to znám z IT, prostě ty firmy se koukají jenom na nákupní položku a vůbec, jako kdyby neexistovaly vlastně nějaké jako operativní náklady s tím a, a, a nějaký. Jako udržba a podobně. jo. Takže to je, to je první důvod. Jako Já tě proč jenom vlastně, zastavím no. a řeknu: TCO je Total Cost of Ownership, což znamená celkové náklady spojené s tím, že si tu věc koupíte a pak ji vlastníte a provozujete. Jo, jo co, což prostě. No, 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 co, což prostě třeba krásně ukazuje na tom, že kdyby tohle u nás nebyl problém, jako nakupovat na CTCO, tak už dávno půlka firm prostě jezdí s elektromobilama, protože právě pro ty firmy se to vyplatí. Mm -hmm. A máš jako obrovský úspory, jako když máš nájezd, jo? jakmile najezdíš ročně 10 000 kilometrů, tak je vlastně ekonomický nesmysl mít auto. To se ti jako víc vyplatí prostě mít, platit si taxika, jo. Ale samozřejmě máš tam, jakoby platíš si ten komfort toho, že ne vždycky ti přijede a podobně, jo. Ale jako z ekonomického hlediska, když si to hodíš do kalkulačky, a což je bohužel drtivá většina lidí. Jo? Takže první důvod je TCO. Druhý důvod je, že Česká republika je jedna z nejvíc vlastně zemí uh, s Ha, eh, jako, eh, ekonomikou závislou vlastně na automobilovém průmyslu. Jo. Strašná spousta lidí v České republice pracuje buď to přímo v, v nějaký továrně nebo v nějakým týr 1, týr dva, týr tři dodavateli pro ty automobilky hmm. a tyhle ty lidi moc dobře vědí, že jim zvoní hrana, že prostě jako pokud se nezačne něco dělat, jako pokud oni nezačnou prostě se připravovat na elektromobilitu, což nedělají, hmm. většina z nich, tak, tak, jim prostě zvoní hrana a oni prostě nechtějí přijít o práci. Takže podle mě druhý důvod je, že prostě tyhle ty lidi slyšejí v práci na to nadávání, protože minimálně třeba šéfové to chápou a říkají, "Ježíš Maria, to je prostě krám a tohle a nechtějí, aby se to... A ty to přijdou domů a tam jsou ty odborníci z toho automobilového průmyslu. A když ti tvůj příbuzný odborník z automobilového průmyslu řekne, že to je blbost, tak je to prostě jasný, že Takže to je podle mě druhý důvod. No a ten třetí důvod se teď jako čím dál víc začínám říkat, jestli to náhodou zatím není Rusko, prostě který jako velmi dobře jako cílí dezinformační kampaně na všechny strany. A samozřejmě pro ně je to jako super, když vlastně jako nepřijde elektromobilita, že jo, protože jsme víc závislí vlastně na jejich ruským plynu a podobně. A díky tomu, že Česká republika obecně, že jo, jak tady vidíme Zeman a podobně. Uh, jsme tady byli trošku tomu nakloněný jo, a i třeba ten covid se tady dobře šířil, že jo, přesně díky ním jako uh, těm dezinformacím, tak, uh, tak, si myslím, že možná ten třetí důvod může být i tohle, ale to už je spíš taková moje jako konspirační teorie, než že by to bylo nějak ověřit. No je pravda, že teď se ukázalo třeba, že v Německu podporovali různy um, takový ty občanský združení, které jsou třeba jako protijaderný, že jo, a zabalili to, jako kdyby to, to združení to zabalilo do něčeho, co je prostě neekologický a tam se zjistilo, že že, jim, že třeba tam byl funding od Gazpromu, že jo, nebo od jí, prostě, mm -hmm. že jim zvyšovali tu závislost mm -hmm. Německa na těch zdrojích z Ruska. No. Ale kdybychom se ještě měli vrátit k, tom, k té použitelnosti pro toho řekněme normálního člověka, se trošku zase vrátím k tomu svýmu problému a případně to tady můžeme trošku ještě rozvíst, tak spousta lidí v České republice bydlí ve městech, typicky prostě Praha, asi není úplně přece to ideální místo, kde si koupím elektromobil, protože ho pak budu velice špatně, na... no bo takhle, největší smysl to má pro někoho, kdo to zaparkuje doma, má ten tarif, nabije si to doma za tu nízkou energii a pak jede, ráno vstane, má nabítý auto. Jak tohle to udělám na pražském sídlišti? No, ideálně vlastně jako vůbec nejlepší je samozřejmě mít svoji vlastní fotovoltaiku, že jo, tím si to vlastně nabiješ ke všemu zdarma, takže jsi úplně na někom nezávislej. Jo, to je samozřejmě ten nejlepší případ, a tyhle samozřejmě jsou ty, kteří si to pořizují teď jako nejdřív, jo. Ale hmm. zrovna třeba teď, když jsme jeli uh, poslední tři testy, pro který jsem jel, tak dva lidi z toho žijou třeba na sídlišti, jo. takže i jako není to úplně jakoby showstopper, jo? Samozřejmě ano, je to pro tebe jakoby přidělání jako starostí o to, že nemůžeš to nabíjet přes tu noc, ale jako není to úplně neřešitelný, jo? takže máš tam ty ostatní benefity, tenhle ten benefit jako nemá. Jak to budou řešit co, který, kterým jsi to pomohl dodat? Oni budou jezdit na nabíječku? Ne? Budou jezdit na nabíječku, budou nabíjet vlastně třeba, když si budou nakupovat jídlo, protože dneska třeba Kaufland, Lidl, mm -hmm. Globus, prostě tak jsou Lidl dokonce je zdarma, Kaufland jenom ACčko, Globus teda má všechno placený, ale prostě je to, je to, o tom, že ty, jako v podstatě ta ideologie té elektromobility je o tom, že kde budeš parkovat, tak tam nabíjíš a protože parkuješ 96% času, tak vlastně jako vždycky budeš jako mít kde nabíjet. Samozřejmě zatím to ještě není tam, že by ty nabíječky byly všude, ale prostě postupně jako rostou, jo? A s tím, s tím a... se, oby... no promiň, ještě to dokončí, já k tomu budu ještě jednu připomínku. No a potom, potom je právě to druhý, co jsem přesně říkal tobě, je tam to druhý to, že oni mají jako velmi malý nájezd, jo? třeba ten jeden zrovna, ten má jako malý nájezd, tak ten vlastně počítá s tím, že to bude vždycky o víkendu nabíjet jako buď to na chatě, nebo prostě u rodičů, jako by když pojede prostě navštívit rodiče, jo, takže tam jde o to, že ty vlastně nabiješ jako na nějaké 400 km bratrou, jo, a to prostě ve chvíli, kdy najedeš prostě 20 km denně, tak ti to bohatě stačí, když nabíješ jednou za týden, že jo? takhle, a nebo potom, když samozřejmě, když jdeš nakoupit a podobně. Jak no my jsme přemýšleli, že pokud by se třeba jednou pořizoval do rodiny druhý auto, protože teďka máme benzínáka, tak by to teoreticky právě už mohl být právě nějaký, řekněme takový to kompaktní autíčko, právě spíš na ty kratší cesty po městě, a tam by se to potom dalo třeba řešit tak, že v okamžiku, kdy manželka se vrátí do práce, tak ona se může dost možná domluvit třeba se zaměstnavatelem, když bude parkovat u budovy a že by jí tam vlastně nabíječku udělali. To nás teďka tam jako napadlo, že ne vždycky to právě jako musíš vlastně orientovat na to, že jako nutně musím nabíjet doma. Jo. Ale pokud se elektromobilita rozšíří a já pevně věřím, že jo, že, že, počet těch aut poroste, tak se často mluví o tom, že třeba se udělají nabíječky v lampách veřejného osvětlení, vytáhneš si nějaký drát. A protože pořádná spousta prostě bydlí v těch, v těch velkých, ne třeba sídlištích, ale činžovních domech, prostě v té městské zástavbě. A ptám hmm. se, nebo co je ten, ten koncern klasický, no ta, ta, ta otázka, utáhne to ten grid, jinak to je na to ten grid připravený na to, aby prostě, řekněme, všichni mohli nabíjet. Takže to nebudou všichni najednou, jo, ale, ale jsme na to jako to, tou infrastrukturou připravení. Hele, jo, jsme na to připravení, protože ono ve finále vlastně třeba teďkon eh, Volkswagen který do toho už začíná jako šlapat, tak už má jako s, myslím, že s Eonem dělali nějakou studii, že třeba konkrétně v Německu, by to znamenalo, kdyby úplně celý Německo, to, to je prostě 60 milionů nebo kolik je, nebo 80 kdyby přešli vlastně na elektromobily, tak by to znamenalo pouze navýšení vlastně asi o 6 vlastně tí eh, kapacity sítě, jo. A je to proto, že eh, se čím dál víc vlastně začíná jako využívat eh, vlastně bateriového bufferu, jo, protože jo, to znamená, že ty nabíječky, ty, ty, hlavně ty rychlonabíječky, že čím dál víc u sebe budou mít baterkový buffer a tam totiž to drahý na té elektrice je ten, je ten tlustý drát, jo, ta, ta, elektrika jako není drahý, když máš jako nějaký fůzovka jako čůrek, jo, když máš prostě, jo, nějakých pár, pár ampér prostě jakoby přívod, to není to drahý. Drahý je, že ty řekneš tý, Elektrárně hele, nebo teda těm rozvodům řekne, že hele, já potřebuju, já nevím, 800 ampérový přívod, prostě jo. Tak oni ti tam musí natáhnout prostě dráty na ten obrovský, jako na ten, na ten obrovský objem. A to je to, co platíš prostě šílený prachy za to. A hmm. oni hlavně si musí udělat rezervu, protože oni musí počítat s tím, nebo jakoby prostě, že teoreticky by si to mohl odebírat pořád. Pořád, jo. A no. Jenomže to se nestane, jo? Protože ty tam prostě, jako tam nejsou jako pořád ty auta, který by vlastně furt, furt odebírali takovýhle šílený řachy. Takže ten for je v tom, že tam budeš mít jako bateriové systémy, který se budou tím menším proudem vlastně nabíjet furt a když tam přijde to auto, tak oni z těch baterek tomu, to, to, tím obrovským výkonem to tam narvou a vlastně můžeš je dál, jo? Takže tohle to a plus vlastně samozřejmě, a to je teda něco, v čem jako v Čechách teda zatím jsme jako strašně pozadu a obávám se, že to je trošku zase pozůstatek té naší komunistické minulosti a tím, že tady jako nám vyrostly takhle monopoly ty energetické, které jsou strašně navázané na vládu a prostě všechno si hlídají. Takže u nás jako není rozšířená vlastně ta komunitní energie, jo? což třeba v Německu a v Rakousku se začíná jako opravdu rozjíždět ve velkým, jo? že prostě vesnice se dohodne, že si lidi vezmou fotovoltaiky a mezi sebou si přeprodávají energii a to je prostě pak pecka, že jo? protože ve finále ty těch přebytků, jako budeš mít hodně, ale je potřeba je někam poslat, no a auta budou zrovna jako ideální, že to pošleš do těch aut, že jo. Hmm. A, a, a když se bavíš o ještě, té... Ještě, hmm? No ještě, ještě jenom teda k těm sídlištím, tak my jsme tady na to měli už vlastně, jsme se bavili o té autonomii tak ve finále to je vlastně ten, ten finální, ta finální odpověď, jo? že prostě ten, ten cíl je, že opravdu jako nesmysl mít v Praze auto, že jo? protože jenom musíš řešit parkování, vem si, že garáž je prostě dneska už jim to jsou tisíce měsíčně, co za to musíš platit, že jo? tak si vem ty náklady, který s tím máš spojený, jo? musíš řešit parkování, musíš řešit garáž jo? a přitom s tím autem jezdíš prostě pár, pár km, jo. Takže tam bude právě ta obrovská odpověď, ta autonomie, a tím pádem ty vlastně tohleto nabíjení nebude řešit, protože to auto si odjede nabít někam prostě za, za Prahu a pak si ho přivoláš, tak zase, zase jako přijede, jo, mm. V tom případě tady teda startuje trochu moje skeptice, protože já si nemyslím, že to je blízká budoucnost, jo? Já, Kdy takhle to auto odjede, nabije se, vrátí se zpátky. My jsme tady odhadovali, myslím, jako ten můj skeptic to, no. Abych to ještě upravil. Já jsem tenkrát řekl, myslím něco jako 10 let, a teď bych klidně řekl možná i 15. Jo. Takže uh, tam nevím. Ale hraje v tom třeba, co se týče ještě těch toho nabíjení a té, té elektřiny, jako takové nějakou roli třeba noční prout, protože víme, že v noci máme spíš přebytky. To znamená, napadá mě, že, jo, že ty auta se prostě můžou nabít tady z toho nočního proudu, kdy ten proud vlastně tolik lidí nepotřebuje, nebo spíš ho potřebuje fabriky. Přesně tak, ono, ono to tomu se jako, jo, lidově se tomu říká jako noční proud a je to jako nízký tarif, ale je, ono to není jenom v noci, jo, to je prostě různě přes den. Mm -hmm. A to je přesně vlastně to, co ty, to je vlastně sen těch energetiků, jo, že Oni, pro ně největší problém je, že ta sítě je vlastně rozbalancovaná, jo, a že oni prostě musí řešit nějakou chvíli, kdy je obrovská poptávka po, po energii a nějakou chvíli, kdy vlastně oni ji nemají kam dávat, jo a najednou si vem, že tady bude prostě 10 milionů nebo dobře 5 milionů, myslím, že máme 6 milionů, asi je náš vozový park jako v České republice, takže bude tady prostě 6 milionů elektromobilů, který každý ten elektromobil má zhruba, dejme tomu, 50 kWh baterku, jo. takže ty máš najednou jako neuvěřitelnou prostor energie, do kterého tu energii můžeš dávat, když potřebuješ, ale obráceně ty si z něho můžeš i brát, když potřebuješ. Hmm. Takže, a to je ten cíl, který vlastně bude. Jo? To, na tohle to se vlastně už dneska připravujou. Mělo by to být do roku 2025, co jsou moje zprávy, jako už vlastně ty energetické sítě na to ready. A od té doby se vlastně začne tohleto, a najednou tvoje auto ti bude moc vydělávat peníze, protože ty vlastně budeš moci v době, kdy ta energie je vlastně levná, tak si do sebe tu energii vezme a pak, když bude drahá, tak to auto zase jí samo prodá. Ty si prostě v aplikaci jenom řekneš: Hele, já chci tady třeba pro to obchodování použít, já nevím, 30% buffer baterky že teď vím, že nikam nepojedu, tak si dám třeba 50%, naopak pojedu na dovolenou, tak nechci prodávat nic, protože prostě potřebuji si to nechat. Takže to je ta budoucnost. Mm -hmm. Ale tady k tomu mám takovou jako vtipnou storku, která mě včera napadla, protože jsem včera odzimoval motorku a vyrazil jsem. Kluci, já jezdím za loňský benzín. Já bych ho odvez zpátky na pumpu, já bych na to mohl vidět. To byl vlastně investiční benzín. Plná nádrž investičního benzínu. Takže... <laughs> Takže já jsem předběhnul vlastně dobu, jo, v tom A, <laughs> a no ty, chtěl ty jsem... To... <laughs> no, no ode mě nikdo ten benzín nekoupí, že jo, a, a ono upřímně v tým nádři to nedává smysl. Ale jako když vás tady takhle jako chvilku nezaujatě poslouchám, tak já se bojím, že to je jeden z důvodů, proč vlastně je u nás takovej jako odpor nebo nechuť se tady o tom vůbec bavit. Protože je to jako strašně komplexní vize. Jo, a pro ty lidi je strašně špatně uchopitelná. Že já absolutně souhlasím s Tesláčkem, že to, že mě 95 času stojí prostě rapid na placeném parkovišti, na sídlišti, je prostě uchylný a je to jako nesmyslný. Ale absolutně rozumím tomu a, pohledu Kicoma, který říká, aby tohle mohlo nastat, ta změna, že prostě všechny auta budou elektrický, všechny auta budou autonomní, já si je tady jako přivolám a, a, bude to boží. To je pro ty lidi jednak jako strašně vzdálená a komplexní vize, protože jako žijeme každodenně jako s letákama v Lidlu, to znamená, žijeme jako hodinový e, jako plán. A, a druhá jsme republika, která je jako životně závislá na chrlení nesmyslného množství aut z těchto váren. A pokud by ty auta byly sdílený, no tak logicky prostě jich takový množství nemůžeme chrlit, protože kam by je dávali. Takže, no, takže ale, to je taková ale jako jako, trošku jako těžko uchopitelná a děsivá jako vize, jo? Jasný, no. Ono je strašně důležité, ale si uvědomit, že a to je právě třeba něco, co, co jako právě přesně spousta lidí si jako neuvědomuje, že od toho okamžiku, kdy se budou prodávat jenom elektromobily a nebude se prodávat jeden jediný spalovák, tak od tohohle okamžiku to bude trvat 17 let, než budou jenom elektromobily na silnici. Jo. Jo, protože stáří našeho vozového parku je průměrně 17 let. Jo. To znamená, že když se vlastně. Přestanou smět prodávat spalováky, což v dnešní době je nějaký 2035, jo, jestli se nepletu teď Konzlavy. Uh, tak od roku 2035 teprve 17 let a bude teprve všude elektromobily, jo. takže jako je potřeba si uvědomit, že tady není potřeba jako začít panikařit, uh, že jako kde to budeme nabíjet a co s tím budeme dělat, protože bohužel jako to bude jako pomalejší prostě výrazně, než, než jakoby kdokoliv se dá vůbec jako zrealizovat. A tady je jako další věc, která si myslím, že je jako velmi těžkostravitelná pro Čechy, a to je to slovo bude se smět. Jo, my jsme jako velmi protisystémový nás, národ, jo, bych tak jako řekl, jako jakmile nám někdo říká, co máme, nemáme, smíme, nesmíme a podobně, tak jako ten odpor k tomu je strašně velký. No, no dobře, ale má, Máš... tam, má tam být třeba ten limit, prostě jakože jo, jo, do roku to 35, to... nebo od roku 35 se nesmí vyrábět, je to dobře? Ale já tě, já zeptat, tě Hon... no. no Honzo, já tě chápu a chápu samozřejmě i ty lidi, prostě který se jim ježejí chlupy, jakmile někdo řekne, tady se něco zakazuje. E, jenomže ono to, vlastně ten zákaz jako není pro lidi, ale ten je prostě pro ty manažery těch korporací, který nemají koule a který by bez tohohle zákazu to nikdy nikam neposunuli. Jo? A ono, ono, se jim to ani jako nedá vyčítat, jo? protože zase a na druhou to stranu oni mají to si za sebou... Jako nemyslím, jo? Jako taky, taky, nebylo potřeba zakázat koně, aby jsme začali jezdit autem. No, jenomže problém je, že vlastně ten automobilový průmysl má jako obrovský bariéry vstupu, že? Tam prostě není jednoduchý jako udělat startup automobilový, jo? To prostě je na, zázrak, Já, že se to podařilo myslím, Tesla. Že... Že, že, to se jako bude strašně rychle měnit s tou poptávkou. No jo, jenomže ta poptávka je jenom kvůli Tesla. Jako kdyby to Tesla bývala jako nedokázala, tak, tak prostě jako žádná... ale, ale, jako proběhlo to bez, bez státu, že? Jako Ilona Maska nestvořil žádný stát, ani žádný zákaz nebo jako příkaz. Jako... No. Jo, jasně. OK, jasný. Ano, to je pravda. Jenomže problém je ten, že vlastně ty ty manažeři v těch automobilkách, že mají, mají za sebou prostě akcionáře a potřebují vykazovat prostě zisky a nechce se jim do toho říct hele, prostě tady je potřeba udělat obrovské investice, tím pádem budeme prostě teďko na několik let prostě budeme budeme za sekera, ale prostě pak to bude super. Jo, prostě mm -hmm. nemají ty koule na to udělat to, co udělal Musk, jako má mít nějakou několik letou vizi, prostě a tak dál. Tudíž ta, jenomže Evropa je prostě na tom, a speciálně Německo a Čechy taky teda, ale Německo, tak jsme strašně závislí na tom automobilovém průmyslu, jako je to, my jsme prostě velmoc, že jo, máme tady takových automobilek, jo. a ve chvíli, kdyby ty automobilky se na to vyprdly, prostě, tak vem si, že už teď hrozí, že se válcuje Čína úplně brutálně, jako Tesla a Čína Uh, prostě ty um, Evropě už teď začíná dávat jako na prdel. Jo? A to je jako do toho ta Evropská Unie kope. Kdyby bývala Evropská Unie neudělala tyhle ty limity a neřekla prostě nějakýho strašáka hele, dělejte s tím něco, jo? tak by vlastně oni to zaspali a Tady by se prostě položil celý automobilový průmysl. No, já s tímhle přístupem obecně že... teda jako nesouhlasím, protože já, v, ne. jinak, jako standardně tady kritizujeme stát úplně za všechno a teď teď jako zázračně stát objevil, že musí pomoct těm německým manažerům se jako rychle my, Jako Já jsem zastance toho, aby se to, ten trh rozebral sám a evidentně třeba u té Tesly to funguje, protože ty, au, ty lidi ty auta chtějí a prostě ať, ať drtí tu konkurenci, a tím pádem ta konkurence prostě zabere rychle. Já si nemyslím, že by to mělo přicházet od státu. A pak máš ještě takové automobilky typu jako Volvo, kde se sami rozhodli, že oni tu výrobu prostě vyřadí už, myslím, v roce 25 přestanou vyrábět diesel a tak dále. Jo. Takže já prostě já řekněme, kategoricky nesnáším, když stát přichází s nějakýma takovýma věcma, protože ve výsledku budou akorát ještě víc naštvaní ti lidi, co tu Teslu nemají rádi a tu elektromobilitu a budou, a budou, na tebe ukazovat, a budou říkat. Stejně jo. za to může ten stát, který to diktuje prostě a nikdo to nechce a vyrábět se to musí jenom protože Evropská unie řekla. Ale jako prostě na tohleto jsme malí páni, kohout jako řídí, jako krhání, nebo jak to bylo, nebo jitřenka. jitřenka. <laughs> Hele, za mě jako já taky nejsem jako toho nějaký fanoušek, nebo jako klidně by to nemuselo být, protože nikdo taky nezakazoval prostě výrobu, že jo, CRTčkových televizí a kdo si je dneska koupí, že jo. jo. Jenomže znova říkám, prostě my bychom to pak odnesli a ten bailout, který bychom všichni platili, ty těch, těch automobilek by byl prostě jako astronomický, jo, takže jako no, by... Tam, no. no dobře, ale jako Přiznejme si, že prostě nejúspěšnější elektroautomobilka je teď zrovna Tesla. A ta je zrovna jako ze země, která je jako extrémně jako zaměřená na ropu. A je tam extrémně levný benzín, takže tam není žádná jako extra motivace jako uspět. Uh, A ten stát se do toho nijak nehnal, Minimálně ne v té době, kdy Tesla začínala tak v té době jako ekologie byla v Americe v zásadě zprostý slovo. Jo? Takže jako šlo to bez toho státu a šlo to tam úplně v pohodě. A, hmm. a bojím se, že jako, ta Čína a těm evropským automobilkám dá na prdel, tak jako tak. To jako. No, se obávám, že jako, to, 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 jako, to, je, to, to je v zásadě jako ne, neudržitelné. A je otázka, jestli jako, má stát se za každou cenu snažit udržet ty automobilky za cenu toho, že si jako sociálně rozbije svoje obyvatelstvo a nebo jestli by si stát neměl připustit, že prostě ten automobilismus, tak jak ho vyrábíme v Evropě, je neudržitelný a, a možná by mohl investovat třeba jako do toho, že by se ta ekonomika začala někam posunovat jinam než to, že prostě pár pánů někde v VVV jako rozhoduje o tom, jak bude vypadat Evropa. Takže tady, tady jako se bojím, že, hele, že jsme zvolili špatnou cestu, tak jak to ten stát s oblibou dělá, že vždycky volí tu špatnou cestu. No, ale tohle, tohle prostě my, my jako nerozhodneme. No Já myslím, že se jako shodneme na tom, že uh, prostě to není úplně ideální. Uh, za mě to jako není ideální, hlavně proto, že to nese sebou nějakou jako pachuť uh, potom k té elektromobilitě, přesně jako z tohohle důvodu. Jo, uh, jako. Naprosto jasně uh, řeknu, že kdyby to nebylo tenhle ten end, tak uh, samozřejmě by to stejně přišlo. Já si stejně myslím, že to přijde dřív jo, a bude Já to taky daleko myslím. dřív, jo, ten přechod uh, na, tu, na ty elektromobily, ale. Ale prostě, no, je to tak a nic s tím jako neuděláme, no. Ale Hon... A myslím si, že teď to bude ještě rychlejší, jako speciálně s tím Putinem. Že? No, Honza naťukl ale ještě jiný téma to je těch dotací, které toto často vytahují právě, řekněme, kritici Tesly s tím, že možná ne v začátcích, ale potom nějakou dobu přece jenom těch dotací, a třeba stát Kalifornie nebo možná i nějaké federální dotace do té Tesly natekly a dokonce jednu dobu snad někdo říkal, že oni vydělávají víc na těch dotacích než na těch prodaných autech. Tak Ondro, jak to je? No tak tam je to o tom, že když máš jakoukoliv firmu, že jo, tak ta potřebuje mít nějaký investice do R&D, prostě do vývoje a ty investice do toho vývoje prostě jsou šílený astronomický, speciálně v tom automobilovém průmyslu. Je to prostě, jsou to obrovský čísla, takže Tesla potřebovala tyhle ty investice. V ostatní automobilky si tyhle ty investice můžou brát vlastně z prodejů těch spalováků, což ta Tesla nemá, že jo. Takže samozřejmě jako se jakýkoliv peníze jakoby od investorů i třeba od státu a podobně. I když, jestli se nepletu, tak teď už všechny ty peníze splatila i jako předčasně, jo, protože má jako mm. už cashflow úplně super, ale hlavně třeba když se podíváš teď na poslední jako výroky třeba General Motors a podobně, tak ty vlastně plánujou do té elektromobility dát asi 20 miliard dolarů, což je víc, než Tesla utratila za celou dobu svoji existence, jo. takže tady je jako vidět zase ta jako obrovská efektivita jako Tesly, která vlastně dokázala to vybudovat jako vlastně z tohohle pohledu dneska najednou jako zálevný peníze, jo, byť vlastně si měl na začátku bylo spousta webů, který byly jako Tesla Deathwatch a měl jsi tam Někdo udělal třeba maska, jak má dva plamenomety a tam pálí prachy, a tam lítalo, kolik Tesla vlastně pálí peněz, jo, a podobné věci. E, jako krásně udělaný, vlastně taky přesně zaměřený, jako proti Tesla ty hejtový ty, e, kde jako jasně ona prostě pálila peníze, protože ten vývoj prostě stojí strašný prachy. jo. A teď si to ty automobilky začínají uvědomovat a musí s tím začít něco dělat. Jo. Takže mm -hmm. ano, no tady, je, tady je potřeba měla říct, vlastně. že tady jako velký rozdíl v tom, že Elon tím, že byl první, tak jako dostal obrovskou toleranci toho trhu. Jo. Což zná, Elon mohl začít prodávat Tesly ve stavu, v kterým jako General Motors nový elektroauta dneska opravdu už prodávat nemůže. Jo, to jako... jo, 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 samozřejmě. <laughs> Takže tak, on to udělal to jako asi... velmi chytře, ale je to jako neopakovatelný model. Hmm. Ale A potom, potom ještě teda na no. to ještě, ještě doplnění, jenom, protože oni jsou jako dvě věci. Jo? Jednak máš jako dotaci, jo, jako vyloženě, že stát dá dotaci nějakou, žeho, vypsanou a podobně. Ale to, co si, jako asi ty myslel, co se hodně, jako Tesle vyčítalo, tak byly ty emisní povolenky, jo. A to je vlastně to, že, žeho, Evropská komise udělala, a to je zase, že jo udělala prostě věc, která přesně byla určená k tomu, aby ty automobilky s tím začaly něco dělat, jo. Hmm. A jako, jestli se nepletu, tak je to od roku 2012 prostě, jo. Takže um, máme tady 10 let, vlastně jako, dokonce to má roadmapu, jasně daný, vlastně oni přesně věděli, kdy přijde jaký euro, jaký bude mít uh, parametry všechno ty automobilky věděly dopředu, jo. Mm. A jediný je, že oni prostě do toho hážejí totální vidle prostě a furt doufali, že ta Tesla zkrachuje, jo. To bylo jediný důvod, jo. A eh, takže tím pádem ta, ta Evropská unie, jako jim řekla, že musí vlastně mít nějaký mix, že jo, těch eh, čistých eh, automobilů. A pokud ne... Tak si vlastně museli koupit ty emisní povolenky od někoho, kdo je má. No a protože Tesla dělá jenom že jo, elektromobily, tak samozřejmě to měla jako na rozdávání ty povolenky, takže si má mohla obchodovat. A jinými slovy, se takhle vlastně stalo to, že ty firmy, a to bylo, to bylo jejich rozhodnutí, který nemá se státem nic společného, a takže to nejsou žádné dotace, Tesly. To je to, že. Ty cizí automobilky se rozhodly, že nebudou investovat do té elektromobility, že nedají ty peníze do RD, ale radši si prostě zvolí jednodušší cestu a dají to té Tesle, který vlastně ve finále platili ten vývoj a vlastně hmm. si sami platili konkurenci. Ale to opravdu nemá nic společného s otacema, jo? Já tady ještě trochu připustím vody na tvůj mlejn a to, že i když se zaměříš právě třeba na General Motors, tak. Uh, pokud někdo dneska kritizuje, že do, dotekly nějaký dotace do Tesly, tak historicky se bailoutovaly ty velké americké automobilky, aby přežily, aby se zachraňovaly nějaké pracovní místa. Takže tam reálně doteklo možná daleko víc peněz. To, to teďka spíš tak jako, nevím, ne, ty čísla přesně neznám, ale každopádně ta podpora těch starých automobilů byla, byla, obrovská kvůli taky nějakým jako sociálním důvodům, což je do jisté míry pochopitelný, nicméně musíme si tady jako podívat na obě dvě strany. A ty znaťukl ekologický povolenky a emisní, to si myslím, že je jedno ze zásadních témat ekologie a elektromobily, ale spousta lidí říká, že ve skutečnosti tak ekologicky zase nejsou, že se přece kouří z té uhelné elektrárny. Takže to je takový ten klasický point, tak, tak tady jsem těho naservíroval. Jo, děkuju, děkuju. No tak tam je, na tohle je potřeba se podívat vlastně asi ze třech jako pohledů. První pohled je vlastně takzvaný jako lokální emise. To znamená, kde se ten bordel děje. Jo? E, to je první věc. To znamená, že e, velmi logicky e, nejhorší je, když se to auto pohybuje pomalu na nějakým malém prostoru, což je město, který ještě ke všemu, že jo, máš baráky a tohle, takže tam není možný, aby tam nějak foukal vítr a tohle. Takže e, tam je to největší problém. Jo, e, ta, ta lokální, ty lokální emise. To znamená, že e, i když vezmeme že by vlastně měly stejné emise ty elektro jako, jako, ty spalovací, což není pravda mimochodem, tak, tak pořád ty elektro mají ty emise mimo to město, prostě, kde se to odfouká, kde to nedělá takový problém hmm. v tom městě. To je první věc. Druhá věc, strašně často se mluví o CO2, jo, ale pozor, když se spaluje vlastně spalovací auto, tak, nebo jako když, když, se prostě spaluje ten benzín nebo, nebo diesel, tak to není jenom CO2, jo? tam jsou ještě nějaký dusičňany, pak jsou tam nějaký vlastně mikročástice prachový a to jsou věci, o kterých se jako moc nemluví, ale přitom jsou daleko horší než to CO2 jako pro náš organismus, jako pro lidi, protože nás to fyzicky zabíjí a dělá nám to alergie různý a tak dále. CO2 je jenom, jakoby, jenom v pozovkách potepuje planetu, hmm. skleníkový efekt, jo, ale to. Takže to je jakoby druhá věc, je to, že se strašně často zapomíná na to, že vlastně ty Klasický auta spalovací um, vlastně dělají víc věcí, než jenom to CO2. Další věc, která s tím souvisí, je to, že všechny ty hvězdné měření, které jako ty spalovací vozy mají, tak jsou ve vteřině, kdy výjíždějí z fabriky. A od té chvíle se ty parametry jenom zhoršují, a drtivá většina lidí s tím nedělá ty správné údržby, které by měly být. A speciálně, když to auto má 17 let nájezd, že jo, tak už to má vykvedlaný všechno. A vlastně ty splodiny potom z toho jdou úplně prostě jako tisícinásobný třeba oproti tomu, co to mělo vlastně mít na začátku. Jo. Takže to je ten hlavní problém další, na co se zapomíná, že se, že se kouká na tabulky prostě z e, ze začátku e, toho auta, ale přitom vlastně to auto už má několik let na to, což zase je úplný opak toho elektroauta, protože naopak elektrická síť se neustále zezelenává, to znamená, že ta síť je pořád jenom zelenější. Takže u elektroauta, když si ho koupíš, tak budeš čím dál zelenější do budoucna. U spalovacího auta, když si ho koupíš, tak budeš čím dál jenom větší smraďoch, než si byl jako předtím. Jo? Takže to jsou vlastně dva úplně proti sobě No a potom ta poslední věc je to, že strašná spousta lidí si neuvědomuje, že benzín prostě bohužel neroste na stromech, jo, ani ho nejde vyndat kýblem jako jenom a nalejt do nádrže, jo, ten se musí vlastně vyčerpat jako buď to z nějakého vrtu nebo ještě složitější uh, procesy, pak se musí transportovat, což mimochodem 40% námořní dopravy dělá transport ropy, jo, která je mimochodem největší znečišťovatel vlastně na světě vůbec, ta námořní doprava, jo? Hmm. Takže, kdybychom neměli transport ropy, tak 40 vlastně tady není. A další věc je, že ta ropa se potom musí rafinovat. Jo? A na rafinaci vlastně jednoho litru benzínu spotřebuješ asi 1,6-1,7 kWh elektrické energie. To znamená jinými slovy, že už tady nám ta matematika prostě přestává úplně vycházet, protože my jsme to museli vyndat ze země, museli jsme to transportovat, museli jsme to rafinovat a do té energie, té rafinace musíme vložit víc, než za tu energii vlastně ujede elektromobil oproti, oproti vlastně benzíňákům. Už jenom za tu rafinaci. Jo. Takže takový ty jakoby, přirovnání, že já tady mám v nádrži prostě buchví kolik kilojoulů energie, jo, oproti tomu, že baterka je jako malá a neefektivní, tak to vlastně vůbec nevychází, protože ta efektivita je za zaprvé někde úplně jinde. Ta, ta, to baterkový auto má asi 96% efektivitu oproti spalováku, který má zbídou 30, jo, a tak dále, a tak dále, no. Hele, já navrhuju to teď vrátit zpátky na ten začátek, na tu diskuzi o té naší ochotě vůbec jako se o té technologii bavit, protože shodneme se na tom, že je to jako správný směr, shodneme se na tom, že to bude nějakou dobu trvat a ta doba nebude krátká, a otázka zní, co my bychom tady v té České republice, my jako tady tři kluci z co stát a, a co ostatní, bychom jako měli dělat proto, aby, aby ta diskuze probíhala jako korektněji, racionálně a vedla k nějakému jako uh, racionálnímu, nikoli emočnímu cíli. Protože hmm. já mám pocit, že ten stát se jako uh, zaměřil na to, co mu jde nejlíp, na zakazování. <laughs> <laughs> jo, to je pravda. A a vlastně úplně opomíjí tu jeho důležitou roli. A to je to, že ten stát jako do značné míry ovlivňuje tu infrastrukturu, protože ji máme zregulovanou, co to jde, že jo. A, a dělá to prakticky státní čest nebo polostátní čest a tak dále. A, a že vlastně, aby to celý dávalo smysl, tak ten stát by se měl zaměřit třeba na takové věci, jako je legislativa kolem autonomie a, a tyhle věci, které nás pak jako budou jako brzdit. jo. A, a to mám pocit, no, že se vůbec jako neděje, no. Ne, no, teď trošku jako třeba Němci začínají s tou autonomí, ale hmm. podle mě pro, pro nás, jako pro Čechy, uh, bude nejdůležitější, jak míra by se dovolila vlastně to v obchodování. Protože Češi jsou koleno vrti a hmm. jakmile, jakmile mu řekneš, že hele, ty si sice koupíš to auto, který není úplně levný, ale ono mimochodem se pořád zlevňuje, hmm. ale takže velmi brzo v roce 2025 v, bude srovna, na stejný úrovni vlastně benzínový auto a elektrický. A teď ty mu řekneš, hele, máš tady auto benzínový elektrický, a když si koupíš to elektrický, tak ale ty si budeš moc přivydělávat tím, že budeš nakupovat a prodávat energii. Budeš moct si udělat topinky a udělat si snídaně, i když vypadne energie ve vesnici, protože ty na to budeš mít napíchnutý barák. Jo? A najednou vlastně ti tam začnou nabíhat nějaké výhody, který vlastně to spalovací auto ti nikdy nedá. Jako z principu to prostě nejde. Jako jo. A to je přesně to, kde bude ten zlom, kde vlastně ty lidi si najednou jako uvědomějí, aha, ty vado, tak já tady jako vlastně si nekupuju jenom auto, ale já si kupuju zároveň rezervní baterku pro barák, zároveň si kupuju obchodní modul, který mi bude obchodovat na burze energií, jo, a tak dál. No a tam zase jako ale selhává stát, že jo? protože přiznejme si, že prostě jakmile se něco takového objeví, tak první, co stát začne přemýšlet je, jak to zakázat, zregulovat a zdanit. To, ta, ta poslední položka je vůbec nejdůležitější no, takže trošku mám strach, aby to jako nedopadlo jako z Airbnb kde, kde místo toho, aby jako stát přemýšlel nad tím, jak motivovat ty lidi, aby to Airbnb fungovalo tak, jak má a ne, aby z toho byly prostě distribuovaní hotely tak přemýšlel nad tím, jak to zakázat a, a jak to co nejvíc danit jo. a představa, že v České republice, kde kde ČES v zásadě minimálně v historii rozhodoval volby, dokážeme jako přijít s tím, že si tady budou lidi obchodovat s vlastní energií a, a, a budou méně závislí na tom centrálním gridu. A, se obávám, že je jako velice optimistická jo? A, a, a objeví se tady dřív nebo později jako finanční úřad a řekne, ale vy tady obchodujete s energií a vy nemáte i člověka. Nejste pláce DPH. Tak... A, a, a máte zdanění? a vedete podvojný účetnictví. A co když si koupil tu energii někdo ze zahraničí? To musíte vykazovat přeshraniční jako Na to bude To bude slovo. Na to bude slovo. Nedej, nedej bože ty, když si to natankoval, no, přesně, no, když si to nabil v Rakousku, ty to je rakouská energie, tu mi nechcem. Ty. To skoro no, poslední jo. díly vypadá, jak by byl Honza na nějaké cestě k anarchismu, to je tak takov... Ne, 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 já, já naopak, já, já jsem jako velkým přívrženstvem jako právního státu, jo. A a Archisty mě vždycky vytáčejí a já se snažím vytáčet je v sociálních sítích. Ale bojím se, že prostě ten stát, a doufejme, že se to třeba teď s tou vládou aspoň trošku změní, jo, ale, ale no, to že jsem se vždy, říct, no. No, že, že, že jako zatím, teda jako historicky vždycky šel jako proti těm inovacím, protože místo toho, aby pro ně vytvářel prostředí, tak jenom vymýšlel, jak je zregulovat. No my jsme tady ještě před posledníma volbama měli takovou, když jsme u té politiky a státu, tu, tu kauzu litium, že jo, jak se řešilo to, jestli se to bude prodávat, komu se to bude prodávat, tak vzniklo nějaký memorandum a ve výsledku jsem od té doby o litium nic neslyšel, ale ještě se chci na chviličku ještě jednou vrátit k té, k té ekologické otázce, protože Ondra to tak pěkně pojmenoval v těch třech bodech. A trošku mi tam chyběl, nebo aby jsme tu kritiku měli kompletní, třeba pro lidi, co se budou dívat, tak pro mě tam chyběl ten čtvrtý bod a to jsou přece ty zdroje, které potřebuješ na tu samotnou baterii, to se vracím k tomu litiu. Ty, ty přece, yeah. to, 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 přece jako taky neroste na stromech, je to podobné jako s tou ropou, je to vyčerpatelný a někdy se ukazuje, že třeba ta těžba toho litia není úplně ekologická záležitost, nebo dokonce kobalt je údajně ještě větší hrůza, čili jestli bys ještě mohl objasnit tuhle tu poslední věc, Hmm. Jasný. Hele, super, jak se říká, dobrá otázka. <laughs> Hele, je to tak, že ano, samozřejmě neroste to na stromech, musí se to vytěžit. Jenomže na rozdíl od toho benzínu se to nespálí. Na rozdíl od toho benzínu to můžeš používat v podstatě nekonečně ta baterka má nějakou životnost, jenomže už dneska jsou vlastně procesy na takzvanou recyklaci baterií, to znamená, že ty baterie se potom vezmou, rozšrotují se, v zásadě ono je několik způsobů, ale jeden je například, že se to úplně rozemele v takových šrotech, takových šroubech a, a, vlastně pak se rozdělí to na jednotlivé, na jednotlivý vlastně prvky a už dneska jsou technologie, které dokážou z té baterky dostat 96% materiálů, který v ní byly, takže v podstatě dá se říct, že poslední věci už dneska se baví o tom, že v podstatě poslední těžení těch baterií by mělo být někdy kolem roku 2030-2035. A pak už vlastně přestane těžba úplně a budou hmm. se vlastně. Co budeme jenom... dělat s naším lítiem? Tyho? Jo, tam máme celý a... kopec. Ty. <laughs> to nedostíme, to, to nemůžeme stihnout. <laughs> a, a budou se vlastně recyklovat, takže to je první věc. Jo. Uh, druhá věc, co jsi říkal, tak je ta, uh, ta jakoby náročnost a jakože špinavost těch baterií. Hmm. Jo, tak, uh, Jenom, jenom te, jedna otázka ještě k tomu materiálu, ten materiál pokud dostaneš takhle zpátky a vyčistíš ho, tak on řekněme nestrácí ty vlastnosti na to, aby mohl být dobrou baterií? No na naopak, naopak vlastně, když si vezme, že uh, ty baterky v autech mají životnost tak 10 až spíš 20 let, nebo dobře průměrně 15 řekněme, tak, tak vlastně si musíme uvědomit, že ve chvíli, kdy po 15 letech tu baterku zešrotuješ, tak vlastně ty z ní dostaneš jako třeba jako čtyřnásobně víc energie, protože budeš mít už úplně jiný technologie, budeš hmm. mít prostě daleko lepší, novější, nějaký nano prostě a podobně, co. Takže, takže, vlastně ty najednou jako, ty to vlastně pořád budeš zlepšovat, jo? jo. takže ty, ty, vlastně z těch, z těch jakoby současných baterek uděláš daleko víc baterek v budoucnosti. Jo? to je jako jedna věc. A druhá věc, vlastně, co tam bylo, tak ty jsi říkal vlastně o té nějaké jako ekologičnosti těžby. Mm -hmm. tak ano, v tomhle tom je jako nejhorší kobalt, který je tím známý a zase strašně často těm, těma odpůrcema té elektromobility používaný. Ale důležité je si uvědomit, že všechny tyhle ty jako drahé prvky se používají jako ve všem. Jo? A zrovna konkrétně třeba kobalt, tak se v bateriích jako z jako měřítka používá asi jenom ze 4%. Jo. To je jako a zbytek je používaný v různých jiných, uh, jiných jako oblastech. Jo. To samé prostě magnézium a podobně, uh, tyhle ty drahé drahý vlastně prvky. Jo. Litium, myslím, že taky to má snad asi jenom 10% jako z celosvětové vlastně produkce litia jako na baterie. Jo. Takže... Takže je to o tom, že ty prvky se vlastně těžejí kvůli jiným věcem, taky nejenom kvůli baterkám. Samozřejmě teď, když na to přejdem, všichni, tak, tak, ta porce těch baterek se zvětší. To jako určitě. Co se týká jako těch jakoby problémových prvků, jako je třeba ten kobalt a to, tak na to je odpověď, že teď je úplně nejnovější vlastně chemie, která vypadá, že vlastně jako vyhraje. Zase Nějaký, po nějakou dobu, než přijde asi něco jiného, ale teď vlastně nastupuje takzvaný jako železofosfátový baterky, to znamená, že železo toho je jako na zemi jako tři, tři věci, a, uh, takže toho je spousty prostě. A, jmenuj. tak tři prdele. Nebuďte slušnej. A slušnej, jsem bych chtěl říct. Tako. jo, tak to, to jsme z No, každopádně, každopádně, ještě ke všemu jako vedlejší efekt je, že ty baterky nehořejí, takže uh, to vypadá, že to bude, a ještě ke všemu vlastně skoro nestárnou, takže vydržej prostě úplně nesmysl uh, opravdu těch 20 let. plus. Uh, takže tohle to budou ty, ty nové baterky, které Tesla už začíná taky používat. Uh, no a to, co je hodně ještě, jakoby vy. vy vytýkaný Je to, že při té těžbě vlastní samozřejmě vznikne nějaká jako emise, výroba jo, a tak dále. Takže dneska je to tak, že ten elektromobil se vlastně dostane jakoby v úzovkách na nulu, někdy kolem 50, zase záleží na tom, kolik máš nájezd, kde nabíjíš jo, a tak dál, Tak od nějakých 50 tisíc vejš, jako i třeba ta, Tesla, ta největší Tesla tak ta má někdy 80 tisíc kilometrů, by se měla dostat vlastně na, jakoby na nulu té energetické zátěže nebo respektive té jako CO2 a podobně zátěže oproti tomu spalováku a pak už vlastně jde jenom jako do plusu, protože samozřejmě pak už ten poměrně úplně jiný. Mm -hmm. Ok. To bylo v celku uspokojivé, uspokojivé odpovědi na moje otázky. <laughs> <laughs> Takže co tady máme nového Václava Moravce. <laughs> Tesláček dostal dvě mínus Ne, <laughs> za to já myslím. Ne, mikrofonu, Ale odpovědi byly v pořádku. <laughs> já, já bych dal jedničku. Já jsem se tady tak připravil takový, víš, taky ty klasické otázky, co jo, ti, jo, co ti jo, haters jo. mají. Já, já jsem zhruba věděl, co mi Ondra bude odpovídat a myslím si, že obstál dobře. Takhle, jako samozřejmě, jako nebyl to férový souboj, jo. To bychom museli pozvat někoho z autofora nebo Jasně. něco takového, jo, aby to jako stál za to, protože my vlastně se tady všichni tři shodneme na tom, že, že je to budoucnost a že je to jako dobrý směr. Jo. Takže a jsem rád, že jsme tady probrali ty věci a jsem rád, a že jsme to tam někam jako nasměrovali a rád bych na závěr poprosil diváky, aby nám do komentářů dolů napsali, jaký oni mají odhád, a kdy přijde ten okamžik, kdy Češi začnou vnímat elektromobilitu jako samozřejmost, o který se nemusí diskutovat. Hmm. Dobrá a to otázka. by mě zajímalo. No já musím teda říct za sebe, že jako přeci jenom s těma 50 korunovejma jako cenama, jako jsem zaznamenal velký posun. Tak... Jo, jo, já věřím, no, určitě. <laughs> jo, to jsem úplně jako vyloženě roztrh pytel v jako najednou s tím, že poměli lidi chtěli pomoct jako s nákupem Tesly a tak, takže to a i oni jako říkají, že to vidějí u svých známých, mm. že najednou se jako lidi ptají hele a jako a kolik to teda stojí a, jako a tak dále. Jo. Asi jsme fakt koleno vrtí, no. Jo, jo, jo. A to je, to je v pořádku. Hele, každý národ má svoje DNA, to je, to je v pořádku. Přátelé, a díky, že jste se dívali. Těšíme se příště. Nashledanou. Zdravím. Ahoj. Mějte se. Čau. Ahoj všem.